Strana 62, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte neznámou. To znamená, že budu řešit rovnice a budu počítat ty neznámé, což jsou x. Tak, v tom předešlém videu jsme si ukázali, že se dá rovnice představit jako váhy. Tohle je jedna strana váh, tohle je druhá strana váh a aby to bylo rovnice, tak musí být ty váhy pořád v rovnováze. Takže i ta rovná se budou pěkně vždycky pod sebou. Tak, já mám vypočítat v rovnici 630 rovná se 530 plus x neznámou. Takže já ji chci vypočítat. Už vidím, že na této straně váh jsem se zbavil závaží nebo čísla 530. Takže když na jedné straně, tak na druhé straně 630 minus 530 rovná se x, vypočítám, to je 100 rovná se x, ale takhle to nevypadá moc hezky, otočím to x rovná se 100, to vypadá víc matematicky. Tak, a teďka vrátím sem za neznámou dám 100 a přesvědčím se, jestli ta rovnice, opravdu jestli ty váhy jsou v rovnováze. Na jedné straně 630, 530 plus 100, 630 i na druhé straně 630, tak opravdu ty naše váhy jsou v rovnováze, takže rovnová, rovnice platí při x rovná se 100. Tak, jedeme na další. Tak, já chci vypočítat x, takže z obou stran uberu 300. Tady mě nezbude nic, jenom to x, ta neznámá, 700 minus 300, x rovná se 400 a když to dosadím zpět, 300 plus 400 rovná se 700. Dobře, tak tohle to vám nechám na za chvíli, tady se ještě podíváme na ty těžší a v co, čem jsou těžší? Jo, už to vidím, protože tady je... Ještě k vypočítání příklad, takže tohle to vypočítám, to je 180, rovná se 100 plus x, a já chci počítat x, takže tady jsem se zbavil stovky, takže pozor, musí to být stále v rovnováze, 100 musí jít pryč i na druhé straně to je 80, rovná se x, tady se mi to už nevejde, takže x rovná se 80, teď se podíváme, ještě houby podíváme, vrátíme se, ano, sem to doplníme. Tak, levá strana je 180 a pravá, když ke stovce přidám 80, tak je také 180. Tak, poslední rovnici, kterou vám ukážu a potom budete počítat vy. 326 minus 100. 226 rovná se 100 plus x a já chci vypočítat to x, takže uberu z obou stran stovku 226 minus 100, 102 rovná se 126 a to je x. x se rovná 126. Doplním, tady už jsem počítal, že to je 226, a tady 100 plus 126 je 226 také. Tak a teďka přerušit video třeba na delší dobu, než to opravdu poctivě vypočítáte. Máme? Tak si ta řešení ukážeme. Tak já si to trošku takhle stáhnu, ať se to lépe kontroluje. Tak, 100 mám dobře, 400 mám dobře. 580, když to dosadím sem, 600 rovná se 580 plus 20. Ano, to je také 600, 80, 420 plus 80, to je opravdu 500. A teď na té druhé straně. 80, to jsem vypočítal dobře, 126 také, a teďka 70. Takže tady 530 minus 60 je 470, stejně jako výsledek pravé strany 400 plus 70, tady 300. Takže toto je 500 a toto je také 500. Takže jste si to zkontrolovali? Už to jde trošku? No nevadí, tak si dejte ještě další čtyři rovnice. Přerušte si video, nečekejte, než vám to řeknu. Počítejte. Tak, máme spočítáno. Tak, teďka ta řešení, nebo tadyhle jednu vypočítáme spolu. 837 plus x rovná se 900, takže x rovná se, musíme z obou stran ubrat stejně, 900 minus 837, x se rovná 163. 63, takže když to vrátím sem, Plus 60, to je 897, to je 10, ano, 900. A já se podívám na to řešení, tak trošku to takhle dáme dolů, abyste věděli, které příklady, tak tady se mi to nepovedlo, nevadí. Tak, teďka už si můžu hýbat. Uh, 63, tady 127, mhm, uh -huh, tohle je 337, 137, pardon, 200 plus 137, už se mě plete jazyk, je 337. Tak a tady to je 7000 a když 3500, ještě 3500 k tomu, to je také 7000, tohle je 800. Není to 800, 790, to by neplatilo 600 plus 190, pro nás se taky 790. Vidíte, jak lehce se člověk může dostat k chybě, když spěchá. Takže nespěchejte a nebudete se přeříkávat jako já.